Každý den musíme všichni oddělovat reálné od nereálného. Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází James Brolin. Žijeme ve světě, ve kterém existuje reálné i zdánlivě nemožné. Kde skutečnost na sebe bere podobu iluze. A kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. Na první pohled je to jasná soška kachny. Ale co teď? Není to králík? Záleží na úhlu pohledu. Dnes máme pro vás připraveno dalších 5 příběhů. Vyzkoušejte si na nich, jaký je váš úhel pohledu. Vymysleli jsme si některé příběhy, anebo jsou inspirovány skutečností. Zkuste se rozhodnout před koncem pořadu. Mimochodem, vyhradili jsme si právo změnit jména a podrobnosti. Takže teď už začneme svou hru na kočku a myš. A nebo spíš na kachnu a králíka. Je to zneklidňující věc, že? Tady spočine tělo k poslednímu odpočinku. I když je rakev prázdná, jako teď, naskočí mnohým při pohledu dovnitř husí kůže. Na některé nepůsobí vůbec. Adama Fostra pohled na rakev nijak neděsil. Jeho rodině patřil Fostrův pohřební ústav. V Dolní Síni bylo vždy několik rakví. Uvnitř byli neboštíci. Nic se nedělo. Až do noci 18. března. Brente? Brente, jsem tady. No tak, Brente, koukej vylézt ven. Já nemám čas tě hledat. No jasně. Jak malej. Byl to jen for. Dobře, víš, že sem nemáš chodit. Jdi někam, nebuď takovej suchár. Dobře, tak jdeme. Neviděl někdo moje klíče? To by byla sranda, kdyby tě pohřbili zaživa. A tady seš, už jsme chtěli odjet bez tebe. Ať nepřijdem pozdě, no tak běž se oblíknout. No už tak. Se zase schovával v rakvi. Ano. To keca. Adam nemá smysl pro humor. Neviděl někdo moje klíče? Brente, říkala jsem ti, ať necháš ty rakve na pokoji, jsou na prodej. Ale mami. Teď mazej. Kde jsou Kino ty klíče? Končí v půl jedenácté, takže v 11 jsme doma. Takhle nikdy neodjedem. Fostrův pohřební ústav je mi líto, máme zavřeno. Pane Fostre, tady no, Beverly Hennonová. Co to je, kluci, nechte se. Promiňte. Že volám tak pozdě. O, paní Hennonová, dobrý večer, co si přejete? Chtěla jsem se zeptat. Šel by ten manželův zítřejší pohřeb o něco odložit? Odložit? Vím, že je to divná prosba, ale víte, než Šeredžina zemřel, musela jsem mu slíbit, že ho pohřbím i s medailemi. Jenže já je nemůžu nikde najít. Myslíte, že by šlo ten pohřeb trochu odložit? No, už je dost pozdě a... Nevím, jestli ještě někoho seženu. Vy to nechápete. Když Reginald chtěl, aby se něco udělalo určitým způsobem, tak i kdyby měla nebesa padat, postaral se, aby to tak bylo. Já ho přece nemůžu zklamat. Paní Hennonová, vím, jak je to pro vás důležité, ale pokuste se ještě najít ty medaile, dobře? A když tak si... Když tak si o tom promluvíme znovu po ránu. Až ráno. Dobrou noc. Jdeme. Ahoj. Ahoj, mami. Mýval jsem nahnáno, když mě tu nechali samotné. Zvlášť, když byl v kapli mrtvý. Ale teď už jsem byl na to dost zvyklý. Už jdu. Ale je zavřeno. Musím vidět Reginalda Hennona. Bohužel, pane, návštěvní hodiny skončily v 7:30. Nemohu přijít zítra na pohřeb. Musím ho vidět ještě dnes, prosím. Je to naléhavé. Mám tohle. To jsou ty medaile, co hledá jeho žena. Má s nimi být zítra pohřben. Dovolte mi ho aspoň na okamžik vidět. Nemohu dovolit, aby byl pohřben bez nich. Tak pojďte, tudy. Děkuji vám. Táta by zuřil, že jsem ho pustil dovnitř. Jenže měl ty medaile, takže jsem si říkal, že Hennona musí znát. Podepište se, prosím.
začínal mě znervozňovat. Nemohl jsem se dočkat, až vypadne. Mohu teď jít dovnitř? Ano, tady. Tuhle část jsem nenáviděl nejvíc. Být na blízku těch mrtvol. Mohl bych tu s ním být na okamžik sám? Jistě. Děkuji, chlapče. Moc děkuji. Byl jsem rád, že vypadnu od těch rakví. Asi jsem měl pěkně pocuchané nervy. Čím dřív ten chlap vypadne, tím budu radši. Kdy už pro boha vyleze ven? Jak blízko měl k Reginaldu Hennonovi? A co tam vůbec dělal tak dlouho sám? Haló, pane, budete to muset zkrátit. Tátovi by se nelíbilo, že jsem sem někoho pustil, chápete? Haló? No tak, pane, vždyť jsem vás sem nemusel pouštět. No tak. Pane? Haló? Nikde jsem ho nemohl najít. Co se tu dělo? A pak jsem našel ten pytlík, ve kterém byly medaile. Co se doopravdy stalo? A jak mohl ten podivný starý muž úplně zmizet? Odešel pryč, zatímco si Adam zavazoval boty. Pokud ano, proč ten muž vypadal stejně jako ta mrtvola v rakvi? Nebo snad existovalo identické dvojče? Pokud ano, proč se zapsal jako ten zesnulý? Nebo snad šlo o příběh nepokojného ducha, který nemohl najít klid, dokud nesplnil svůj úkol? Je to náš výmysl? Nebo podivná pravda? Byl tento příběh pravdivý nebo smyšlený? To vám řekneme na konci pořadu. Za okamžik uvidíte děsivou podzemní jízdu. Kolikrát vám vaše plány vyšly? Nejen ty velké, jako kariéra, svatba, rodina, ale ty prosté, jako dojet z bodu A do bodu B. Nic víc Al a N. Larkinovi nechtěli. Chtěli dojet podzemkou ze svého bytu do tanečního klubu. Jenže netušili, že tento prostý plán se změní v životní jízdu. Konečně jsme si s Alem mohli vyrazit večer ven. Byl to Alův první volný večer za celý měsíc. Chtěla radši zůstat doma a spát, ale trvala jsem na tom, že půjdeme. Žijeme poblíž nové stanice podzemky v centru Los Angeles a tak jsme se ji rozhodli vyzkoušet. Na ten den jsme neměli ani jeden zapomenout. Ze samého nadšení, že jsme si vyrazili, jsem si ani nevšimla, že jsme na nástupišti podzemky sami. Doufala jsem, že prožijeme romantický večer, ale Al byl utahaný a tak jsem se snažila zvednout mu náladu. Netušili jsme ale, co nás potká. Nebudeme venku dlouho, dobře? Jenom večeře, kino a pak hurá domů. Jo, po půlnoci. Ale no tak. Hej. Dirigent? Spíš funebrák. Ten muž ve smokingu byl na počátku podivných událostí, které jsme tu noc zažili.
Když naše souprava zastavila v první stanici, zdálo se, že je něco v nepořádku. Ve vzduchu bylo něco divného a Al to vnímal víc než já. Jsme v tom správném vlaku? Já nevím. Jede tenhle vlak do Melrose? Tenhle vlak nejede nikam. Ale kam to zmizel? To nevím. Je sobota večer, jak to, že tu nikdo není? Kde jsou všechny ty údaje, o jakou linku se jedná? To nevím. Stanice! Byla to Melrose? To nevím. Bezva. Takže jedem vlakem, který jenom projíždí. Jseš si tím jistý? Já nevím. Co uděláme? Najdeme průvodčího. Jenže žádný průvodčí tu pochopitelně nebyl. Všechny vagóny byly prázdné a vlak začal bez jakéhokoliv varování zrychlovat. Pak už mi to vůbec nepřipadalo jako vlak, ale spíš jako noční můra, která se vymkla kontrole. Co se to děje? Neudržím se na nohou! Ten vlak pořád zrychluje! Srdce mi skákalo o 106 a ať jsem se snažila sebe víc, nemohla jsem se nadechnout. Podlehla jsem naprosté panice a vlak pořád ještě zrychloval. Co se to děje? Kde jsou ostatní? Já nemůžu dýchat. Proč nezastaví? Já nemůžu dýchat. Nemůžu. Co se to sakra děje? Já nevím. Nevím. Nemůžu stát. Zastavujeme. Zastavujeme. Ale udělej něco. Obracíme se. Chci vystoupit! My tady umřeme! Neumřeme tady! Běž! Já se snažím! Tak dělej! Nedokážu! Počkej, tamhle je stanice! Kde? Je mi jedno, která to je! Vystupujeme! Tak pojď, jdeme pryč! Já chci ven! Pojď! Ven. Nemohla jsem tomu uvěřit. Opravdu se zdálo, že vlak zastavuje. Ze všech sil jsem se modlila, aby se ty dveře otevřely. Odkud jsme vyjeli? Dobře, tak jdeme domů, pojď. Neuvěřitelné, byli jsme pryč jen půl hodiny. Jsi v pořádku, viď? Jo, jsem. Počkej, cítím plyn. Jde od paní Juvingové. Šlo to z bytu naší sousedky. Paní Juvingová, tady N. Pozor u nimi. Paní Juvingová. Zavoláme správce. Nemáme čas. Dobře, tak jo. A pak jsem si vzpomněla na ten klíč. Počkej, klíč. Jo, klíč. Je tam řetěz. Paní Juvingová! Počkej. Jo. Paní Juvingová! Al spěchal k paní Juvingové, zatímco já jsem vypnula plyn. Nebýt té děsivé jízdy, nevrátili bychom se domů tak brzo a paní Juvingová by určitě umřela. Paní Juvingová! Chtěla jsem jít pomoct Alovi, ale něco mě upoutalo. Donem, musíte odtud pryč. Pojďte. Donem pryč. Tak jdeme. Pojď pryč. Zřejmě jsem pustila kamínka. Zapomněla je zapálit. Vezmeme vás na pohotovost. Ne, jsem v pořádku. Mám to ale štěstí, že jste ucítili ten plyn. Paní Juvingová, kdo je to? No, to je přece Edward, můj manžel. Umřel před 29 lety. Říkal, že na mě bude dávat pozor. Dívali jsme se na muže, kterého jsme viděli ve vlaku. Říkal, že mě nikdy neopustí. Je tento příběh možný?
Existují služební vlaky, které se zkoušejí, nestaví v žádné stanici. Neberou pasažéry a jezdí rychleji než obyčejné soupravy. Mohli se snad L a N dostat omylem do podobného vlaku. Ale kdyby se potom vzal onen záhadný pasažér? A byl to opravdu dvojník zesnulého manžela paní Juvingové, nebo je jenom oklamala hra stínů v podzemní dráze? A nebo snad klameme my vás? Byl tento příběh skutečný? Následuje příběh chlapce, který se bojí příšery žijící v jeho šatníku. Věřte, nevěřte. Fakta nebo fikce. Čeho jste se jako děti báli? Strašáka? Příšery pod postelí? A nebo prostě jen tmy? Většinou z takového strachu brzy vyrosteme. Ale některým ten strach vydrží, jako Dennymu Johnsonovi. Tomu je teď 10, ale od 2 let se bojí příšery ve skříni. A když tohle zjistili ostatní děti, pak měl teprve důvod se bát. Tohle se matce vypráví moc těžko, ale už uběhl nějaký čas, takže to zkusím. Mému nejmladšímu synovi Dennymu bylo 10 a žil v neustálé hrůze. Jeho dny byly plné hrozeb a posměchu od dětí ze školy. A noci zas oplývaly strašnými sny o příšeře, schované u něj v pokoji ve skříni. Ani moje starší děti s ním neměly slitování. A to je vzpomínka, které se nemohu zbavit. Mohla jsem to všechno nějak změnit? Ptám se na to sebe sama znovu a znovu. Jenže co jsem mohla dělat? Uprostřed noci jsem nacházela Dennyho spát dole. To bylo v našem domě úplně běžné. Hej, Denny. Vzbuď se. No tak. Tady nemůžeš spát. Nechci tam jít. Jak dlouho tohle bude ještě trvat, co? Vždyť se nemáš čeho bát. Ano. Pojď, jdeme spát. Uložím tě. Tak šup. Tak, Denny. Mami! Hele. Tak se podíváme. Tady? Ne, ne, ne. A koukneme se do rukávu. Nic! A teď tady dole. Vidíš tam něco? Ne. Ne. Taky tam nic není. Pojď do postele. A hezky v ní zůstaň. Tak jo. Dobře. To je ono. Tak v pořádku? Jo. Fajn. Zůstaneš u mě? Zlatíčko, musíš to překonat. Já se bojím. Já vím. Žádný bubák tu není. V té skříni nic není. Dobře? No jo. Tak spí. Jestli nebudeš spát, tak tě sežeru já. Dobrou, mami, mám tě rád. Já tebe taky. Hezky si lehni. Sladké sny. Tobě taky. Sladké sny. Zhasneme. Zavřeme dveře. Dobrou noc. Brianne, vyndáš mi z ledničky džus? Ne, mami, já nemůžu. Co? Já se bojím. V té lednici je bubák. Brianne, necháš to. Měl bys být rád, že nemáš podobnou představivost jako Denny. Takovou podle mě nemá nikdo. Nech to, Denny chce upoutat pozornost. Mami, ve škole se mu všichni smějou. Dobře, tak to už stačilo. Necháte svého bratra na pokoji, ano? Ano, mami. Denny, dělej, nebo ti ujede autobus. Tak už běžte. Ahoj. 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 Buď hodný. Tady máš oběd. Pojď sem. Nenech se otrávit. Jasně, mami. Dobře, ahoj. Ahoj. Ahoj, miláčku. Hezký den. Denny žil dál svůj život vyvrhele.
Strašně chtěl zapadnout mezi ostatní, ale všichni ho měli za zbabělce, kluka, co se pořád ještě bojí bubáku. Jakkoliv byly tyhle vzpomínky pro Dennyho bolestivé, stejně věděl, že přijdou ještě horší chvíle. Můj starší syn Brian patřil do party, která ho právě ten den trýznila. Ten den měl změnit naše životy navždy. Na něj! Počkej, až tě chytíme! Ty srabe! Zbabělče! Hej, kluci! Dostaneme ho zítra. Pojďte, jdeme. Hej, kluci, jdeme. Už vás mám plný zuby! Hej, Denny, co budeš dělat s tou pálkou? Au, to se ale bojím. Radši dávej bacha, Denny, nebo tě ten bubák sežer. Nebojím se nikoho z vás, všechny vás dostanu. Na ně! Ne, puste mě! Jen klid, Denny, půjdeme nahoru. Au, ne, puste mě! Jo, Denny, to bude smůla, co, kluci? Kluci, pšt. Tak, Denny, to je ta skříň? Tam žije ten bubák? Je. Oh, sadím se, že má velký hlad. Hej, a co kdybychom ty dveře otevřeli? Co to děláte? Denny se potká se svým bubákem. To se mámě nebude líbit. Máma se nic nedozví, že ne, Debbie? Tohle by mohlo mít dlouhodobý psychologický následek. Sklapni, Debbie. Když jsi tak statečnej, proč tam nevlezeš sám? Tak dobře, prcku. Brianne, ukaž mu to. Ale pak ty. Pozor, Denny. Jseš na řadě. Pomoc! Moc vtipné. Co se to tu děje? Cože? To snad ne. Co je to? Brianova košile. Kde je? Kdo? Brian? Vlezl do té skříně. Je pryč. Říkal jsem vám, že je tam příšera. Z té skříně se sám nemohl dostat. Jedině dveřmi. Paní Johnsonová, ještě jednou. Znáte nějaký důvod, proč by váš syn chtěl utéct? Promiňte, paní Johnsonová, potřebuji mluvit s kolegou. Neslyšela jsem přesně, co si policisté povídají, ale věděla jsem, co bude asi tak v jejich zprávě. Brian bude oficiálně prohlášen za nezvěstného, prostě další kluk, který utekl z domova. Je to moc divné, prostě jako by se najednou vypařil. A co mám napsat do zprávy? Že ho sežral bubák? Dennyho bratr se už neobjevil. A nikdo o něm neslyšel. Co se tam doopravdy stalo? Utekl Dennyho bratr z domova? Existovala z té skříně cesta, kterou nikdo neobjevil? A nebo... Snad Brianovi udělil nějaký duch skrytý hluboko ve skříni tragickou lekci. Jak má být laskavý k ostatním? Nebo se jedná o příběh našeho scénáristy? A je to jenom fantazie. Pravdu se dozvíte v závěru pořadu. A teď se u soudu nečekaně objeví svědek. Věřte, nevěřte. Fakta nebo fikce? Po všech těch filmech a televizních dramatech, živých přenosech ze soudní síně a mnoha reportážích, tak trochu víme, co máme u soudu očekávat. To si myslel i náš obhájce, dokud nehájil Roberta Millera, obviněného z vraždy, a nezažil svůj nejpodivnější den v soudní síni. To je on, můj klient, manikúra, módní oblek.
proč by někdo jako Robert Miller vraždil? Žádného z mých klientů ještě neuznali vinným, ale tohle byl těžší případ než ostatní. Státní návladní předkládala obžalobu, musel jsem Millerovi poradit, aby zachoval klid. Pane O'Neille, jaké je vaše zaměstnání? Jsem vrchním dozorcem kalabřského jachtklubu. A jaké bylo v inkriminovaný den počasí? Blížila se bouře, snažil jsem se pana Millera varovat, ale nedal na mě. Pan Miller si vyjel na lodi, i když věděl, že se blíží bouře? Říkal, že se oba brzy vrátí, ať nemám strach. Tady pan Miller a zesnulá Elizabeth Warrenova? Ano. Jaké bylo jejich chování? Co prosím? Jak se chovali? Byli šťastní, jako by něco slavili. Jak to víte? Ta dáma měla šampaňské a popíjela. A obžalovaný? Ne, byl střízlivý, pan Miller nepil. A vrátil se pan Miller za několik hodin? Ano. A Elizabeth byla s ním? Ne, madam. Řekl vám, co se stalo? Že paní Warrenová spadla přes palubu. Byl velmi rozrušený. Říkal, že skočil za ní, ale že ji nenašel. Měl mokré šaty? Ano, to měl. Příčinou smrti nebylo utonutí. Objasněte to. Neměla v plicích vodu. Jaká tedy byla příčina smrti doktora Hardingu? Zmoždění hlavy. Někdo ji udeřil? Námitka, obžaloba chce po koronerovi, aby učinil závěr. Vyhovuje se. Zeptám se tedy jinak. Tvrdíte tedy, doktore Hardingu, že Elizabeth Warrenová byla mrtvá dřív, než dopadla do vody? Ano. Klid. Pokračujte, pane Montgomery. Ctihodnosti, volám na lavici svědků pana Roberta Millera. Jak dlouho jste byli s Elizabeth Warrenovou obchodními partnery? Skoro 20 let. Už od studií. Byli jste si blízcí? Velice blízcí. Nebyli jsme obchodní partneři, ale nejlepší přátelé. A proč jste si 23. září spolu se zesnulou vyjeli lodí? Zbavil jsem se. Pane Millere. Prosím. Proč jste byli s paní Elizabeth Warrenovou na lodi, pane Millere? Slavili jsme převzetí Quintelu, softwarové počítačové společnosti. A jak byste popsal své pocity v daný den? Byl jsem velmi šťastný. Pane Millere, jste v pořádku? Ano, promiňte. Byla to pro mě velice těžká doba. Rozumím, pane. Pane Millere, obžaloba se tady snaží prokázat, že jste zavraždil svou přítelkyni a obchodní partnerku. Zavraždil? To bych nemohl udělat. Pane Millere, pro tuto chvíli vám děkuji. Chápu, jak to musí člověka rozrušit, když je obviněn z vraždy své partnerky a přítelkyně. Nemám další otázky. Svědek je váš. Elizabeth Warrenová byla vaše nejlepší přítelkyně. Ale obecně se vědělo, že se chystá založit vlastní společnost. Osamostatnit se. Ne, to je absurdní. Ona potřebovala mě víc než já. Na to ti neskočí, Roberte. Všichni vědí, že lžeš, tak proč lžeš, Roberte? Já nelžu. Bez mě bys nebyla nic. Co tím myslíte, bez mě bys nebyla nic? Pane Millere? Promiňte. My dva jsme byli tým. Elizabeth měla nápady a já je zase uměl prodat. To zní, jako byste bez ní nebyl nic vy. Pravda už začíná vycházet na jeho. Ne, to ne. To nedovolím. S kým to mluvíte, pane? Žádám o odročení, musím se poradit s klientem. A je to, Roberte. Nikdo ti nevěří. Vědí, že jsi mě zabil.
A tvou další stanicí je plynová komora. Nech mě na pokoji! Nepůjdu do plynu, nepůjdu! Jeho právo je třeba respektovat. Ctihodnosti, žádám odročení! Žádám o odročení! Narazil jsem ti to, Elizabeth. Nemám další otázky. Bylo to tak lehké. Dostal jsem tě, Elizabeth. Nechť obžalovaný povstane. Jak zní verdikt v případě Robert Elgin Miller? Neshledali jsme obžalovaného Roberta Elgina Millera vinným z důvodu duševní nepříčetnosti. Klid! Roberte Millere, předám vás do péče státního psychiatrického ústavu v North Point. Zůstanete tam, než budete shledán duševně způsobilým. Stráž. Nevyhrála jsi, Elizabeth. Já se vrátím. Dostanu sebe. Uvidíš. Byl skutečně šílený. Není na mě, abych to soudil. Žádný můj klient ještě nebyl shledán vinným. Bylo to nervové vypětí? A nebo špatné svědomí, které vrah měl? Nebo opravdu viděl ženu, kterou zavraždil? Než odešel svědčit, vypadal naprosto klidně a vyrovnaně a přesto za chvíli vedl bizarní rozhovor s neviditelnou osobou. A nebo se jednalo jen o chytrou fintu, jak se vyhnout rozsudku smrti? Fikce nebo skutečná událost? Soudit budete vy. Věřte, nevěřte. Fakta nebo fikce? To zjistíme v závěru našeho dnešního pořadu. A teď půjdeme na návštěvu na venkov. Nechtěli jste někdy odejít na venkov? Opustit město, dýchat čistý vzduch, mít prostor, slyšet zvuky přírody? Julia Randlová měla to štěstí, že takový život zažila v mládí, kdykoliv přijela na dědečkovu farmu. Byly to šťastné, bezstarostné dny, ale věci se mění. Julia mezi tím vyrostla. Její příběh je o tom, jak navštívila místo vzpomínek, které se brzy změnily v děs. Cestou z letiště na farmu jsem uvažovala o tom, jaký býval děda Buck milý a laskavý. Jenže po záchvatu mrtvice nemohl pohybovat nohama a tak trávil příliš času posedáváním a sněním o věcech, které se nemohly splnit. Bývala jsem jeho miláček a těšila jsem se, že mu vrátím něco z té lásky a něhy, kterou mi dával, když jsem byla malá. Dědo? Dědo, to jsem já! Nemusíš křičet, slyším tě. Já nejsem hluchý. Vyděsil jsi mě. Neumíš klepat? Ještě, že jsem tě poznal, mohl jsem tě zastřelit. Jen si dojdu pro věci. Pro nic si nechoď. Vem na vědomí, že tě tu nepotřebuju. Nechci tě tady. Vystačím si tu docela dobře sám. Dokázal jsem to díl, než jsi na světě. Až do příštího rána mě naprosto ignoroval. Bolelo to, ale děda mě učil vždycky bojovat. Takže jsem to chtěla ještě zkusit. Jak ses vyspal? Já teda bezvadně. Není nad čerstvý vzduch. Už se těším, až budu venku. Máš tu ještě kuřata? A co krávy? Jak se jmenovala ta, co si mě učil dojit? Byla to Suzy? Nejhorší kafe, co jsem kdy pil. I když jsem mrzák, dokážu ho udělat lepší. No, možná je na tebe příliš silný.
moc silné. Já ti ukážu, co je moc silné. Na, uklid si to. Co děda nevěděl a co jsem mu nemohla říct, bylo, že se banka chystá jeho farmu vyvlastnit. Bez jeho vědomí jsem našla kupce na zadní parcelu a díky té koupi by děda mohl zůstat na svém pozemku. Jenže to zároveň odstartovalo sled událostí, které mě budou ve snech strašit do konce života. Haló? Požádala jsem Rase Jonesa, aby přišel. Má kupce, který se zajímá o tu zadní parcelu. Měl bys ho aspoň vyslechnout. Haló? Tentokrát budeš poslouchat. Musíš, prosím. Díky, že jsi přišel, Rasi. Dáš si kafe? Ne, díky. Jen tu marníš čas, nic neprodávám. Ras se opravdu moc snažil, nevylevej si vztek na něm. Promiň, prosím, posaď se. Beku, já vím, jak je to těžké. Udělali jsme to též s naším tátou. Tvůj táta umřel. Já ještě žiju. Ještě jsem neumřel. Tak jak to vypadá? Mám nabídku na tu zadní parcelu. Říká, že ti dá, kolik si řekneš. Je to chlap z vedlejšího okresu, jeho rodina. Tu farmaří stejně dlouho jako tvoje, Baku. A nejlepší na tom je, že si můžeš nechat barák a zbytek půdy. No, zní to perfektně. Co myslíš ty, dědo? Co si myslím, je jedno. Ráno přinesu papíry na převod. Dobře. Moc mě to mrzí, Julie. Kéž by to šlo jinak. Já vím. Díky za všechno. Tak jsi šťastná? Máš, co chceš? Proč jsi tak zatrpklý? Proč se mi prateš do života? Myslíš si, že mě to tu baví? Vždyť ty mě už ani nemáš rád, dědo. Co jsem prošla těmi dveřmi, seš na mě pořád jako pes. Tak odejdi. Jdi pryč. Nebudeš mi chybět. Zavezu traktor do stodoly, souhlasíš? Nevěděla jsem jistě, jestli ještě traktor umím řídit. A cítila jsem na sobě jeho oči, když mě pozoroval, jako to dělal mockrát, když jsem vyrůstala. Nastartuj. Startuj, to je ono. A teď pust spojku. Ne! Julie! Thank you.
Poslední čin milujícího muže, který vypadal, že už milovat neumí. Že by Bakovi ochrnuté nohy začaly chodit, aby zachránil svou vnučku. Existují příběhy o matkách, které vyvinuli nadlidskou sílu, aby vyprostili děti spod velkých balvanů a dokonce i aut. Mohl Bak zažít podobný zázrak, anebo si to ochrnutí jen představoval. A celou tu dobu mohl chodit. Nebo se to třeba nikdy nestalo. Za okamžik zjistíme, které příběhy byly inspirovány skutečností a které byly pouhým výmyslem. Věřte, nevěřte. Fakta nebo fikce? Pokud jste jako já, udělali jste si názor na dnešní příběhy a snažili jste se uhodnout, které vznikly na základě skutečnosti a které si na skutečnosti nehrají. A teď nastává chvíle, kdy vám vyjevíme pravdu. Náš první příběh byl o mladíkovi, který měl na starosti rodinný pohřební ústav a zažil ve svém mladém životě pořádný šok. Pravda podivnější než fikce? Opravdu se něco takového stalo? Ano, stalo. A co ta zbloudilá souprava podzemky? Jede tenhle vlak vůbec do Melrose? Tenhle vlak nejede nikam. Překvapilo by vás, kdyby byl příběh inspirován skutečnými událostmi? Byl. A co potom soudíte o tom chlapci, který se bál příšery ze skříně? Co je to? Brianova košile. Kde je? Kdo? Brian? Vlezl do ty skříně. Je pryč. Říkal jsem vám, že je tam příšera. Myslíte si, že byl i tento příběh inspirován skutečnou událostí? Ano, byl. A jaký je váš verdikt v případě ducha, kterého viděl obžalovaný v soudní síni? Jaká byla příčina smrti doktora Hardingu? Pravda začíná vycházet na jeho. Ne, to ne. To nedovolím. S kým to mluvíte, pane Millere? A je to, Roberte, nikdo ti nevěří. Připadá vám to jako chytrý výmysl, s jehož pomocí vás chce náš scénarista oklamat? Ano, je to tak. Naprostá smyšlenka. A náš poslední dnešní příběh o muži po mrtvici, který opustil invalidní vozík, aby zachránil vnučku. Julie! Pokud jste mysleli, že se to opravdu stalo, dostali jsme vás. Je to fikce. Dokázali jste dneska rozeznat fakta od fikce? První tři příběhy byly založeny na pravdě. Poslední dva vás měli jen oklamat. To je pro dnešek všechno. Uvidíme se zase příště, kdy vám ukážeme, že pravda může být podivnější než fikce. Obzvlášť divná pravda. Nashledanou. V českém znění Jiří Plachý, Jan Wagner, Daniela Bartáková, Helena Němcová, Vlaďka Včelná, Jana Mařesová, Marcel Vašinka, Jaroslav Kaňkovský, Jiří Zavřel, Jana Altmanová, Filip Švarc, Karel Richter a další. Překlad Zbyněk Ryba. Zvuk Michal Beringer. Produkce Jana Prášilová a Ivana Brejdová. Úprava a režie Jitka Kučerová. České znění připravila produkce AS. Vyrobila Prima Plus AS. Televize Prima 1999.